Vítejte u dalšího dílu cukrfří podcastu. Dnešním hostem je Anička Růžičková, která je certifikovanou holistickou dětskou spánkovou poradkyní. Vítej, Aničko. Děkuji za pozvání, jsem moc ráda, že jsem tady s váma. Já se musím přiznat, že když jsem si studovala dnešní téma, tak mě popadla trošku, co řeknu, až deprese, <laughs> protože jsem právě v osmém měsíci těhotenství a. Jednak jsem zjistila, že o spánku miminek nic nevím a potom jsem zjistila, že možná to bylo lepší nic nevědět, protože musí to být teda náročné. Já jsem s tím počítala, že to bude náročné, ale jsem nečekala, že až tolik podle toho, co jsem, co jsem si načetla za informace. Tak jsem zvědavá, co nám k tomu dneska Aničko řekneš. Musím ještě... Na začátek říct, že rozhodně nejsem odborník na tohle téma, možná se občas budu ptát až hloupě, jsem opravdu úplný like bez jakékoliv zkušenosti se spánkem miminek, tak možná i pro zkušené maminky to bude příliš, třeba ty moje otázky příliš jednoduché, tak se předem za to omlouvám. Aničko, co tě vlastně vedlo k tomu, aby si se začala zajímat o jo, spánek dětí a miminek? A přesně asi to, co si před chvilkou řekla, že jsem byla těhotná a zjistila jsem, že z toho spánku těch miminek mám vlastně depresi, a říkala jsem si, že se na to musím nějakým způsobem připravit. A jelikož jsem se zajímala už o ten dospělý spánek a celkově o spánkovou hygienu a o to, aby prostě všechno probíhalo v pořádku u mě, a tak jsem se začala zajímat i o ten dětský spánek a přišla jsem na to, že těch názorů je strašně hodně a chtěla jsem najít někde nějakou tu pravdu, něco, čím se budu moci řídit já a bude mi to vyhovovat. No a čím víc jsem se o to zajímala, tak tím víc mě to téma chytlo. A pak jsem vlastně zkoumala, jestli se dá někde něco vystudovat, jestli se o to můžu zajímat ještě víc, když už teda jsem na té mateřské, tak jsem ten čas chtěla nějak efektivně využít, protože já jsem člověk, který potřebuje pořád něco vymýšlet a dělat. A zjistila jsem, že vlastně v České republice nic takového nelze, takže jsem se zajímala o kurzy ze zahraničí a začala jsem studovat teda v zahraničí certifikované kurzy a začala jsem si hledat nějakou tu cestu. Ta cesta začala vlastně u spánkového tréninku, u čeho jsem strašně rychle zjistila, že to není ta cesta pro mě, protože spánkový trénink je hlavně o vyplakávacích metodách a o metodách separačních, o metodách, kdy to miminko vlastně opouštíme, není to pro ně přirozené. Takže jsem se nakonec rozhodla pro úplně jiný kurz, který vlastně se zabývá biologicky normálním spánkem a vysvětluje vědecky podloženě, jak ty děti spí a proč tak spí a že je vlastně úplně normální, že spí jinak než my dospělí. To je vlastně otázka, na kterou jsem, nebo kterou jsem chtěla navázat. Říkala si, že se zajímala i o ten spánek dospělých. Tak v čem je ten spánek miminek a dětí specifický oproti spánku dospělých lidí? Uh, u těch miminek je specifické to, že oni vlastně potřebují tu blízkou osobu k tomu, uh, aby dokázali propojovat ty spánkové cykly, hlavně teda na začátku, protože my všichni spíme ve spánkových cyklech, ty cykly jsou přibližně 90 až 120 minut dlouhé, ale my dospělí se umíme otočit na druhý bok a pokračovat ve spánku bez toho, aniž bychom museli něco řešit. Po případě, když tu potřebu máme, tak si ji dokážeme vyřešit sami děti tohle to neumí a potřebují nějakou naší asistenci a to je asi ten největší rozdíl v tom dětském a dospělém spánku, když se na to podíváme takhle jakoby z vysoka a a obsáhle. U dětí je naprosto normální, že se probouzí a mají potřebu hladu, a to i v noci, což u nás dospělých většinou tak nebývá, a takže opravdu děti se budí hlady a je úplně normální, že se budí hlady klidně i po roce věku, jo, takže tam není nic jako na tom špatně. Uh, je potřeba, aby miminko nebo potom i starší dítě mělo pravidelný režim, to znamená, aby chodilo spát ve stejnou dobu, ve stejnou dobu se probouzelo. A nebo to tak není? Určitě to tak ze začátku není. A vím, že spoustu maminek je z toho hodně ve stresu, že se snaží už o toho novorozence nebo už úplně u malého kojence a zahájit nějaký režim. Hnedka si naškatulkovat, dělá okna, časy spánku a když to dítě nepasuje do nějaké tabulky, tak je to vyvede z míry a už to je prostě frustrující, což na jednu stranu chápu, protože samozřejmě člověk by chtěl mít nějaký řád, na který je zvyklý z té doby předtím, než když se stal maminkou nebo tatínkem. A pak vlastně se vám narodí mimčo a všechno je úplně vzhůru nohama. Ale ono si to všechno musí sednout, musí se tomu dát čas. A já teda nejsem úplně zastánce nějakého přísného režimu, ale určitě jsem zastánce pravidelných rutin, Protože ty rutiny jsou důležité i u nás dospělých. Je to taková spánková hygiena. A u těch dětí jsou důležité ještě víc, protože my tomu dítěti dáváme najevo, co se vlastně stane. A to dítě, jak je připravené na to, co se bude dít, tak je méně ve stresu a dokáže se lépe uklidnit. Takže ze začátku určitě není potřeba řešit pravidelný čas večerky, ale spíše se zaměřit na to, jakou rutinu budu dělat večer. Tím jiminkem, aby to bylo příjemné jak pro mě, tak i pro něj. Protože spoustu rodičů se zase upíná na to, že postupuje podle nějakého návodu, rutiny, že se musí teďka vykoupat, teďka se musí namazat a podobně. A přitom jim to není třeba příjemné a přirozené. Takže určitě zachovat tu svoji přirozenost toho jejich rodinného cyklu a toho, jak to u nich doma chodí, a najít si nějakou rutinu, která bude pro ně fajn a v té prostě pokračovat. Potom ta večerka je vhodná až v nějakém batolecím věku, klidně třeba až kolem dvou let, kdy už je lepší směřovat večerku na jeden určitý čas, aby si i ten cirkadiální rytmus zvykl a mohl fungovat, když už ty děti potom nastupují do školky a do školy. A jak je to tedy s cirkadeálním rytmem u miminek? Je to něco, s čím se miminka rodí, nebo je potřeba, aby se u nich nějak správně nastavil? A můžeme vlastně jako rodiče i nějak podpořit to správné nastavení jejich cirkadeálního rytmu? Tak cirkadiální rytmus nebo naše biologické hodiny těla, tak s tím se vlastně miminko nenarodí se tak, že by bylo nastavené, že teďka je den a noc. Většinou je to naopak, že mimčo přes den hodně spí a v noci naopak je hodně vzhůru. Často se tomu říká, že má vlastně převrácený den a noc. A my ho můžeme podpořit tak, že ho budeme přes den hodně vystavovat dennímu světlu. Budeme mu ukazovat, kdy je ten bdělý čas, takže si s ním budeme nějakým způsobem aktivně hrát, což u toho novorozence není úplně, že bychom si představovali, že budeme na hřiště, ale budeme ho bavit nějakou hračkou, budeme na něj mluvit, budeme udržovat oční kontakt. A naopak přes, den, přes noc budeme udržovat ten klid a tu tmu. Takže tam je důležité, pokud se mimčo narodí a má ten rytmus přehozený, a každé miminko si ho teprve začíná nastavovat, tak abychom dodržovali tyhle zásady, kdy to děťátko bude opravdu vystavováno tomu dennímu světlu, protože denní světlo vytváří serotonin a serotonin je potom prekurzor toho, aby se nám tvořil melatonin v těle a melatonin je důležitý proto, abychom mohli spát v klidu, v pohodě a aby jsme byli ospalí. Takže asi takhle. Já jsem ráda, že jsi zmínila to světlo. Vlastně velmi podobně nebo stejně to funguje i u dospělých. Uh, takže předpokládám, že pokud třeba maminka potřebuje během noci nějak obstarat miminko, tak nebude svítit uh, klasickým prostě světlem, ale třeba skvělá je žárovka od Hinka Medřického, taková ta s těmi uh, vlastně třemi různými režimy a právě třeba v noci si svítit tím červeným režimem, a ráno zase tím denním světlem takže to jsem moc ráda, že, že, jsme taky zmínili. Jak je to tedy se spánkem u novorozenat? Protože věřím, že nás poslouchá spousta nastávajících maminek. I když jsem na Instagram dávala vlastně informaci o tom, že spolu budeme natáčet, natáčet podcast, tak mi hodně maminek psalo, nebo nastávajících maminek psalo, že jsou velmi rády, že jsou stejně těhotné jako já, protože ty <laughs> informace mohou získávat i prostřednictvím těch podcastů. Tak na co se nastává dávající maminky a vlastně i tatínkové mohou připravit? Tak určitě se připravte na to, že to bude nějaká změna, ale rozhodně bych se nepřipravovala nějakým způsobem vyloženě na to, že ten spánek budu řešit tak nebo tak, protože každé miminko je úplně jiné a vy dopředu nezjistíte, co mu bude vyhovovat. A tak jako jsme si říkali tady před podcastem, není ani dobrý nakupovat zbytečně hodně výbavičky před tím, než se to mimčo narodí, co se týká nějakých zavinovaček, bílého šumu a podobně. Protože vy vůbec nevíte, jak na toto miminko bude reagovat. Je spoustu miminek, kterým to vyhovuje a pomůže a spoustu, který to opravdu jako nezvládají nebo nepotřebují. Takže všechno tohle je určitě lepší řešit až potom, co to mimčo přijde na svět. A když už máme doma to novorozeně, tak vždycky říkám, šesti nedělí si nechte na to, abyste si spolu zžívali, abyste si to užili, abyste se naučili tomu, že tam máte nějakého nového partiáka v té rodině. Takže šesti nedělí si určitě užívat a když budete potřebovat, užívejte si to dál a vůbec jako nic neřešte, ono to všechno přijde samo. A pokud potom už jste zvyklí na to, že máte nějaký režim, tak pak právě přijde čas na to zavádět třeba nějakou tu večerní rutinu spojenou třeba s koupáním, což bývá takový nejčastější. A, ale ve výsledku, když se na ten spánek opravdu nebudete zaměřovat vůbec, tak to není chyba. Jo, nemusíme to řešit nějakým způsobem dohloubky. Takže to si myslím, že u těch novorozenat je nejdůležitější. A jak tedy vypadá takový klasický nebo dá se říct správný spánkový cyklus u Miminka? Uh, spánkový cyklus uh, se mění mění se u těch dětí, protože novorozenec, když se narodí, tak spí vlastně jenom lehkým a hlubokým spánkem. Střídá si pouze jenom tyhle ty dvě fáze spánku. A tady často nastává to, že rodiče chtějí položit miminko do postýlky a to se strašně rychle vzbudí, protože ono má delší dobu, kterou tráví právě v tom lehkém spánku. Takže pak vždycky doporučuji, počkejte třeba 20-30 minut, nechte si miminko u sebe a pak teprve zkoušejte pokládat ho do postýlky. A pak teprve totiž přichází ta hluboká část toho spánku, kdy to mimčo už zvládne to, že nám vrzne parketa nebo klika a dokážeme už chviličku třeba být bez něj, pokud chceme samozřejmě. A kolem čtvrtého měsíce se spánkový cyklus miminka mění přichází vlastně čtyřměsíční spánková regrese, což je obrovský vývoj, ale i když se to jmenuje regrese, tak je to vývoj ku předu. Ten spánek toho novorozeně té se mění na náš dospělý, na náš dospělý spánkový cyklus a už má čtyři fáze. Přibližně kolem těch 90 až 120 minut, kdy už víme, že po každé ten spánkový cyklus nemusí mít stejnou dobu klidně může být jednou hodinka a půl, jednou to můžou být dvě hodiny. A jakmile se ten spánek takhle tímhle tím způsobem změní, nastává takovéto období, kdy děti vstávají v noci třeba co dvě hodiny, protože opravdu po každém tom spánkovém cyklu potřebují pomoct zase ten cyklus jakoby propojit. Když jsem koukala na dotazy od našich sledujících, tak se často opakoval dotaz, že se Miminko budí ne tedy po dvou hodinách, ale ještě po kratší době, třeba i po 20 minutách. Proč se tohle děje? Co může být za problém? Pokud se to miminko budí opravdu po krátké době a víme, že tam není žádný zdravotní problém, pak většinou může být problém v celkovém tom denním rytmu, v celkovém nastavení. Často se stává, že ty děti přes den spí hodně dlouho a potom mají narušený ten noční spánek, anebo naopak spí velice krátce, jsou přetažené, toho stresuje hodně a to je potom v noci budí. Někdy je těžké to poznat, jaká je ta, ta, hranice, protože i když se podíváme třeba na světové spánkové organizace, tak to rozpětí, které tam udávají, když se podíváme na časové hodnoty toho, v jakém věku má, jaké miminko spát, tak je tam ten rozdíl třeba devítihodinový, což je strašně hodně. Takže když si to vezmeme, tak novorozeně může spát 9 hodin denně, Během 24 hodin a je to normální, anebo může spát 18 hodin během 24 hodin a bude to taky normální. Jo, takže tím bych chtěla říct, že ty maminky se a, úplně nestresují tím, kolik to miminko naspí za den, ale pokud tam je takový problém, že to miminko stává opravdu hodně často a je naprosto zdravé, většinou tam bývá nějaký problém v denním rytmu nebo mu chybí kontakt a nebo tam může být spoustu dalších jiných příčin, ale na to se nedá odpovědět takhle obecně. Jak je to třeba s teplotou v místnosti během spánku? My s manželem vlastně v ložnici nikdy netopíme, spíme v chladu, jsme na to zvyklí, ale samozřejmě ta teplota se i během roku mění, někdy je tam teplej, někdy chladněji. Dá se říct, že nějaká ideální teplota pro spánek miminek, že by se třeba miminku mělo přitápět nebo naopak v létě chladit, a nebo je to zase miminko od miminka? Tak samozřejmě spánkoví odborníci nám zase udělali nějaký průměr a ten průměr říká, že miminko by mělo spát v teplotě asi 18 až 20 stupňů Celzia, což je taková jako ideální teplota, bych řekla, i pro náš dospělý spánek, takže to není žádný velký výkyv. Ale samozřejmě, když se podíváme ve světě, v jakých podmínkách děti spí, tak ta vlhkost vzduchu a vlhkost a teplota ovzduší se mění ve všech možných státech světa různě a děti spí a je to pro ně stejně bezpečné. Takže pokud nemůžeme zajistit těch 18 až 20 stupňů, tak podle toho adekvátně oblékáme miminko, což je zase u každého jinak. Každé to mimčo je jinak teplokrevné a je potřeba trošičku proskoumat ze začátku, jestli to mimčo bude spíš mít rádo teplo, anebo jestli bude mít radši právě chlad. A jak tedy poznáme, nevím, jestli to není hloupá otázka, protože z miminky nemám zkušenost, ale jak poznám, že je miminku zima například, anebo že mu je horko naopak? To častá otázka, takže určitě není hloupá. <laughs> A myslím si, že každá maminka bojuje s tím, že z začátku vůbec neví, jak mám jim čo oblíknout. Uh, nejenom do postýlky, ale třeba i ven. Myslím, že i já jsem s tím měla problém, takže úplně v pohodě. A uh, vždycky kontrolujeme teplotu na zátilku anebo na bříšku miminka. Uh, ne Neorientujeme se úplně na ručičkách, nožičkách, protože to jsou části, kam ještě neproudí tolik krve, kam to miminko si neposílá tolik krve, protože ji potřebuje ze začátku někde jinde, takže ty končetiny se neprokrvují tolik, jako ty ostatní části těla. Takže opravdu vždycky šáhnout na zátylek nebo na bříško a podle toho nejlíp poznáte, jestli to miminko je správně oblečené nebo je potřeba při oblíz po případě sléknout. Uh, jak je to tedy se spánkem přes den? Uh, jaká je tedy jeho důležitost, a jakou roli hraje nedostatek nebo naopak nadbytek a jak se jeho potřeba mění zase s rostoucím věkem mm -hmm. dítěte? Tak, jak jsem říkala, ta potřeba toho spánku je u každého dítěte naprosto odlišná. My ty děti můžeme rozdělit do takových tří pomyslných skupin na děti s nízkou spánkovou potřebou, střední spánkovou potřebou a vysokou spánkovou potřebou, ale kam to dítě zařadíme, to nikdo nevíme dopředu, to musíme zjistit opravdu časem. Už většinou u těch novorozenat dokážete vypozorovat, jestli vaše miminko bude spát spíš delší dobu anebo kratší, ale ono se to může i v průběhu změnit, protože po té čtyřměsíční regresi přichází opravdu spánková změna, takže se tam a, může tam nastat nějaká změna. A potom je důležité opravdu dbát na to, aby to miminko spalo přes den protože ten denní spánek je pro děti velice důležitý, jelikož bez toho denního spánku oni nedokážou natolik si odpočinout přes ten den, jako my dospělí, my dokážeme občas trošku vypnout, ale ty děti to nedokážou a dostávají se do přílišného stresu. Stres potom způsobuje to, že se nám zvedá hladina kortizolu v těle a tím pádem je pro nás to usínání čím dál těžší, a tím pádem večer potom probíhají i takové ty boje o uspávání. A to dítě spí opravdu hodně neklidně, často se budí, může se v noci probudit a nespat klidně nějakou dobu. Ráno ty děti velice brzo stávají a celkově potom se ta únava a to střádání toho spánkového dluhu nějakým způsobem vleče, než najdeme zase nějakou rovnováhu. Naopak, když to děťátko spí přes den hodně dlouho, a, tak zase může nastat to, že se večer a, protáhne večerka až do nějakých pozdních hodin, což úplně a, není ideální, aby miminko chodilo spát třeba až o půlnoci, protože zase nastavujeme ten cirkadiální rytmus a ty naše biologické hodiny potřebují a, nějaký svůj pravidelný rytmus. A, a ty, dě, ty děti se potom často právě v noci budí a jsou dlouho vzhůru. My tomu říkáme, že mají noční párty chtějí si hrát, chtějí si povídat a vypadá to, že už jsou vyspalí, že jsou plní energie. Jak je to tedy u třeba starších dětí, kdy přestává ta potřeba třeba jakéhokoliv spánku přes den, kdy to naopak už není žádoucí, aby dítě přes den spalo? Tak většinou zase máme takový průměr, že potřeba spánku přes den klesá kolem tří až tři půl let. Což třeba v našich českých poměrech je pro maminky docela často šokující, protože většina z nich je zvyklá na to, že dítě jde kolem těch tří let do školky a vlastně všechny ty děti mají chodit po obědě spát. Dneska už naštěstí i tady v České republice ty školky na to berou dost ohled a děti spíš chodí odpočívat a kdo chce spát a má tu potřebu, tak může a ostatní děti teda relaxují. A, ale není nic špatného na tom, když to dítě ve třech letech už nemá potřebu toho spánku přes den. Znám i spoustu dospělých, kteří mají potřebu spánku přes den, ale tam je to často nějaký problém s nočním spánkem a ne to, že by, že by potřebovali spát přes den. Co se týče bezpečnosti při spánku, tak když jsem si zase načítala ty informace, tak jsem byla dost překvapená, nebo i když jsem dostávala dotazy vlastně od sledujících tak by mě vlastně jako člověka neskušeného nenapadlo, že může být peřinka nebezpečná nebo vlastně nějaká informace, kdy dávat miminku polštář. Prostě člověk to bere automaticky, že je to miminko, tak bude mít malý polštář a malou peřinu, ale už neřeší, že asi to pro ně není úplně bezpečné. Tak jak je to s bezpečností spánku miminek a i případně těch starších dětí? Tak u těch úplně malých miminek do jednoho roku se doporučuje, aby byla postýlka naprosto prázdná. Což znamená, bude tam madrace, bude tam nějaké příjemné povlečení, které té madraci bude přilíhat, a ta madrace bude zase přilehat k té postýlce. A to je vlastně všechno. Tam bychom měli dát miminko a to by si tam mělo spokojeně oddychovat. Ona ta praxe potom ve výsledku vypadá úplně jinak, protože samozřejmě to miminko je zvyklé na to, že, má, že bylo v nějakém stísněném prostoru a teďka by mělo spát vlastně na polotvrdé madraci samotné v postýlce, takže to potom většina miminek úplně nepřijímá, protože to pro ně není takové přirozené ale je to oficiální doporučení, které by se mělo dodržovat. To miminko by mělo spát na zádech, je to oficiální nejbezpečnější poloha pro to dítě do jednoho roku, ale za té podmínky, že pokud se to dítě začne samo otáčet na bříško a umí to i v opačném směru, tak už ho můžeme nechat spát tak, jak mu je pohodlné. Ale máme prokázáno, že ta poloha na zádech je opravdu bezpečnější než třeba poloha na boku. <laughs> Jinak co se týká nějakých zavinovaček a peřinek a polštářů, tak peřinky a polštáře určitě nechme až po jednom roku minimálně. Ty děti opravdu nepotřebují mít svůj polštář a není to ani vhodné z hlediska nějaké fyziologie. Co se týká peřinky, tam je nebezpečí udušení a to hlavně v případech, kdy maminky třeba postýlku dávají do nějakého náklonu, to jim čas klouzne pod tu peřinku, může se tam nějakým způsobem dostat tak jako tak a to nebezpečí tam je. A co je lepší pořídit je spací pytel, spací pytel můžete používat už od narození, proto mimčo je nejbezpečnější, protože do něj nijak nevklouzne a ani se vlastně z něj neodkopet, což je taky dost častý problém, co maminky i na forech takhle řeší, že miminka se odkopávají a co jsem tak koukala, tak je to teďka takové hot téma. <laughs> Takže určitě pořídit radši spací pytel než peřinku. Tu můžete potom zavést po tom roce, ale nemusíte. Spací pytle už se teďka vyrábí i pro děti starší, až třeba do těch 3-4 let. A za mě je to ideální varianta, protože opravdu nemusíte furt kontrolovat, jestli to dítě je přikryté nebo není přikryté a víte, že mu je nějakým způsobem dobře tak, jak bude potřebovat. Jak je to ale s bezpečností, co se týče spaní v postýlce versus spaní, nebo spaní v postýlce v místnosti, ve které jsme, versus spaní v postýlce v úplně jiné místnosti versus spaní v posteli s rodiči? Tak co se týká bezpečnosti, tak ta postýlka by měla vypadat vždycky stejně do toho roku, by tam nemělo být opravdu nic navíc, takže ani žádný plišáci, muchláčci a podobně, což je v dnešní době taky hodně používané, a nic, čím by se to dítě mohlo přikrýt a udusit se. A co se týká takzvaného co-sleepingu, to je anglický výraz, který označuje to, že ta postýlka je ve stejné místnosti, jako jsou rodiče a plus to zahrnuje i vlastně společné spání v posteli, tak tam zase ta bezpečnost by měla být stejná. A nedoporučuje se, aby to miminko bylo v jiné místnosti minimálně do 6 měsíců věku. Nedoporučuje se to z toho důvodu, že to miminko je na nás nějakým způsobem napojené, my jsme napojené na něj. Mělo by být do těch 6 měsíců na dosah naší ruky a je to z toho důvodu, že tam je zvýšené riziko syndromu náhlého úmrtí. Takže opravdu, aspoň toho půl roku si nechat miminko v té stejné místnosti. Platí to tedy předpokládám i při denním spánku, kdy uh, maminka potřebuje třeba pracovat a dá miminko spinkat, takže ho dá do stejné místnosti poblíž sebe asi. Tak, je to určitě lepší i na ten denní spánek, aby to maminko bylo pod dohledem. Dneska už se dají pořídit nějaké košíky, které si maminka může vlastně nechat třeba v té druhé místnosti, kde ví, že tráví přes ten den nejvíc času. Zase to udělat bezpečné, to místo, které bude používat a myslím si, že takhle to potom bude úplně v pořádku. Jak tedy vybrat správně postýlku? Tohle je dotaz hlavně zase pro mě, protože já skoro denně dostávám od své maminky různé odkazy a zprávy, že už bych měla pořídit postýlku a jestli se mi nelíbí tahle postýlka nebo tahle postýlka. A já jsem vlastně tak zavalená různými informacemi, že nevím, co si vybrat a tak jsem si zatím nevybrala nic a vlastně ani nevím, jestli postýlku budu kupovat, protože potom, když se bavím s některými lidmi, tak mi říkají, že spí zase s miminkem přímo v posteli. Tak když se podíváme na to, že postýlku chceme, tak jak bychom měli přistupovat k tomu výběru? Tak postýlka musí splňovat určitý standard. Ten standard je daný Myslím si, Evropskou unii, nejsem si jistá. A najdete to určitě na internetu, přesné, přesné to znění. A každá ta postýlka, která se prodává na e-shopech, si myslím, že tenhle standard splňuje, protože jinak by ji prodávat nemohli. A potom je důležité rozhodnout se, jestli je pro vás lepší pořídit si klasickou postýlku bez stahovací bočnice, kterou budete mít pouze přisunutou blízko třeba postele nebo vedle postele někde v místnosti, anebo jestli chcete postílku se stahovací bočnicí, kterou připevníte pořádně a zajistíte ke své posteli a budete mít to miminko opravdu blízko vedle sebe. Za mě si myslím, že tahle ta varianta druhá je o něco lepší právě pro ty maminky, které váhají a neví, jestli s tím miminkem budou spát, nebo jestli budou chtít, aby spalo v té postýlce. A hlavně se tím dá vyřešit hezky to, když mimčo přes den třeba spí samo v té postýlce a na noc potom tam spíte s ním. Takže za mě je ta varianta stahovací bočnice a připevnění k manželské posteli asi nejideálnější, pokud teda tu postýlku budeme kupovat. A jak postupovat například při i výběru oblečení na spaní nebo dalších doplňků na spaní, jako je třeba matrace, hraje roli i materiál? A u matrace se zaměřujeme hlavně na to, aby nebyla příliš měkká. Protože měkká madrace se nedoporučuje, zase kvůli většímu riziku syndromu náhlého umrtí, protože tam hrozí, že to miminko do ní nějakým způsobem zapadne, zaboří hlavičku a neumí ještě odvrátit od té madrace. Takže určitě vybíráme spíš polotvrdou, tvrdou madraci. Ty madrace se liší v tom, že většinou mají kojeneckou stranu a potom stranu pro starší děti. A důležité je hlavně, aby přes ní proudil vzduch, aby to nebylo nějaká paměťová pěna, do které by zase to dítě mohlo zapadnout a hlavně, aby v postýlce nebyla třeba nějaká pevná deska, přes kterou by se nedostával vzduch a neměnil se v té postýlce celé. Určitě nedoporučuji kupovat ani žádné velké mantinely, v postýlce by neměly být žádné, a pokud se rodiče pro nějaké rozhodnou i přesto, tak doporučuji úplně něco malého, tenkého, protože zase ty postýlky jsou dneska většinou obklopené vším možným a do té postýlky vůbec neproudí vzduch a potom ty miminka špatně spí. Co se týče tedy toho společného spaní, což z toho, co jsem si tak načítala, tak je mi velmi sympatické, ale samozřejmě, když to řeknu někomu, kdo si o tom vůbec nic nenačetl, tak klasické obavy jsou, že miminko zalehneme, když ne já, tak manžel, z čehož mám Přiznám se, opravdu trošku obavy, protože manžel spí opravdu velmi tvrdě. Tak jak je to s tím společným spánkem v posteli? Tak společný spánek si myslím, že je docela velké téma teďka celkově. A je to tím, že vzniklo spoustu nových studií, které nám už dokazují, že ten společný spánek jako takový není nebezpečný, ale to, co je to nebezpečí, je v jakém stavu jdou rodiče do té postele. Takže zásadní pro mě je, že první čtyři měsíce by miminko mělo spát na straně maminky, ten tatínek se zžívá s tím miminkem trošku delší dobu, takže než jemu se nastaví všechny instinkty, tak je lepší, aby to mimčo první čtyři měsíce spalo opravdu na straně matky znamená jakoby ke kraji té postele. Tak, ke kraji postele. Samozřejmě nějakým způsobem zabránit tomu, aby to miminko mohlo někam zapadnout nebo spadnout z postele. Takže buď použitím zábrany, a nebo právě té postýlky, která je přiražená k té vaší posteli a připevněná. No a potom v čtvrtém měsíci už si miminko klidně můžete dát mezi sebe a podle všeho by to mělo být v pořádku, podle nejnovějších výzkumů. Ale co je velice důležité, tak oba dva rodiče by neměli být pod vlivem alkoholu, pod vlivem drog, žádné další omamné látky, žádné léky, které by mohly ovlivňovat pozornost. A důležité je taky, abyste byli oba zdraví, protože to samozřejmě taky nějakým způsobem ovlivňuje ten náš spánek. Uh, také by maminka neměla spát společně s dítětem, pokud je opravdu hodně, hodně vyčerpaná, uh, že ví, že by mohla upadnout do tak hlubokého spánku, že by ji nezbudilo, že to dítě něco potřebuje. Takže to jsou takové nejdůležitější zásady. Potom, co je velice důležité, tak uh, ani jeden z rodičů, který spí s miminkem, by neměl být kuřák. Kouření se samozřejmě nedoporučuje už těhotenství, protože to zvyšuje riziko syndromu náhlého úmrtí. O tom, že to je nezdravé, nemusíme ani mluvit, ale to riziko toho syndromu náhlého úmrtí je tam opravdu několikanásobně vyšší. A potom jakékoliv pasivní kouření opravdu zase může ohrozit to dítě právě tím syndromem náhlého úmrtí. A jaké jsou tedy výhody toho společného spánku? Proč se pro něj vůbec rodiče rozhodují? Nejčastějším důvodem je to, že uh, maminka se mnohem víc vyspí, když má to miminko u sebe, než když musí v noci několikrát vstávat, vindavat miminko z postýlky, kojit ho, uspávat ho a zase ho vracet zpátky. Ten proces tam někdy bývá opravdu dlouhý a náročný, takže je mnohem jednodušší, když miminko máte u sebe, nakojíte ho a ono zase usne v klidu s vámi. Neprobíhá tam spoustu nějakého přenášení, přendávání a podobně. A druhým důvodem si myslím je i to, že ten spánek opravdu je kvalitnější. Protože ta maminka opravdu v noci neudělá tolik pohybu a sama se neprobudí takovým stylem, aby se jí ten spánek narušil. A my máme už i na to vědecké důkazy, že kojící maminky, které spí s miminkem, mají ten spánek opravdu kvalitnější než maminky, které neustále vstávají a musí za tím miminkem někam docházet, ať už k postýlce nebo do jiné místnosti. A co se týká další výhody, tak tam je určitě důležité zmínit to, že když maminka spí opravdu takhle blízko svého dítěte, tak se na sebe napojují a tepová frekvence se na sebe napojí, dech se na sebe napojí a to miminko se sklidňuje a pracuje vlastně podle toho, jak je sklidněná ta maminka. Kdykoliv se v noci probudí nebo se nějakým způsobem začne hýbat, maminka do pár sekund udělá to samé i to miminko. Je to fakt úžasně vymyšlený, jak to funguje, a je to pro to miminko asi to nejlepší, protože se může opravdu nějakým způsobem uklidnit. Což neznamená, že miminka, které spí v postýlce, nemohou a zase, pokud spí na dosah té ruky, ten proces celý tam funguje taky, ale zase trošičku jinak. Jak je to tedy v případě, že spíme s miminkem, ale zároveň my jsme tedy přikrytí dekou? Hrozí tam nějaké nebezpečí pro miminko tím, že my se přikrýváme dekou a je vhodné to miminko nechat ležet na stejném povrchu, na kterém ležíme my, nebo třeba hodá do hnízdečka, nebo jak? Neumím si to úplně představit, jak by to teda bylo ideální, prostě vedle sebe položit miminko v zavinovačce nebo v tom spacím pytli, jak to udělat? Tak pro ten společný spánek se doporučuje miminko v pyžamku, protože zase z vás vychází nějaké teplo, máte tam nějaké ložní prádlo, takže aby se to miminko nepřehřívalo, to je velice důležité, protože přehrátí je zase jedním z rizikem syndromu náhlého úmrtí. Takže vy máte svůj polštář, na kterém ležíte, takže tam není to riziko toho, že by miminko nějakým způsobem pod něj vklouzlo a zadusilo se. A vy byste měli volit deku, která je lehčí, ne nějaké těžké, peřiny, zátěžové a podobně, ale opravdu lehčí deku, kterou se budete zakrývat do pasu. Jinak to miminko by mělo spát někde na úrovni mezi vlastně vaší paží a stehnem. Když budete ležet ve tvaru C, tak někde tak přibližně uprostřed hlavičku asi na úrovni prsou, aby to mělo vlastně blízko k tomu mlíčku. Dá se tedy říct, že i ten společný spánek snižuje riziko toho syndromu náhlého umrtí novorozenců? A dalo by se to říct, ale ty výzkumy ještě nemáme úplně přesné, takže bych nechtěla tvrdě, říct jako jednoznačnou odpověď. A každopádně už máme vyvrácené to, že společný spánek nezvyšuje riziko syndromu náhlého úmrtí, v čemž jsme asi 50-60 let žili. Takže to je důležité, že je to vyvrácené. A má, má to další výhody, jako je třeba tvorba laktace, protože když to miminko je samozřejmě takhle blízko u maminky, tak ta laktace se zvyšuje, takže není potom nějaký problém s mlíčkem. A ty výhody tam jsou, ale samozřejmě je to také o tom, jak ta maminka to má nastavené a jestli je to pro ní pohodlné, jestli není z toho nervózní, že by se mohlo něco stát a podle toho potom se rozmyslet. My jsme zde tady několikrát už zmínili syndrom náhlého umrtí. Teď i před nedávnem vlastně se hodně Vlastně tento problém zmiňoval na sociálních sítích, protože některé influencerky vlastně sdílely svoji zkušenost tím, že právě se to jejich miminkům stalo. O co tedy jde a jaké jsou rizikové faktory? Když se můžeme schrnout, už jsme je tady zmiňovali, ale možná jsme něco vynechali, tak abychom to schrnuli. Tak syndrom náhlého umrtí znamená, že miminko umře bez nějakých zjevných příčin. Nemůžeme vlastně přijít na to, z jakého důvodu. Potom máme ještě syndrom neočekávaného umrtí, který zahrnuje i třeba nějaké kardiovaskulární problémy nebo právě udušení, což je takový pojem, který už zahrnuje i syndrom náhlého umrtí. Je to širší pojem a. Myslím si, že je to už i běžněji používané, protože těch udušení je momentálně víc než vyloženě toho syndromu náhlého úmrtí. To, co se teďka dělo na sítích, nebylo tak, že by ty miminka měly syndrom náhlého úmrtí, protože to je stav, který už nezvrátíme, ale oni prošli nějakou alte příhodou, což znamená, že se jim vlastně zpomalil dech, měli tam nějakou dechovou pauzu, nebo vím, že tam proběhlo, že vdechli mlíčko třeba v té postýlce a muselo teda dojít k nějakému oživování, resuscitaci a odvozu do nemocnice. A to se může stát, může se to stát právě i z toho důvodu, že ty miminka můžou vdechnout mlíčko. A to, ta samotná ale příhoda před tím syndromem náhlého umrtí není tak častá a syndrom náhlého úmrtí celkově v České republice vychází asi na 20 dětí ročně, takže to opravdu nejsou závratná čísla. Ale samozřejmě ta bezpečnost je velice důležitá, protože zrovna tady u nás se celkem dost podceňuje, protože když se podíváme na ty sociální sítě, tak ty postýlky jsou přeplněné hnízdečky, mantinely, polštářky, plišáčky, kolotoči a vším možným. A to všechno by v té postýlce právě nemělo být, protože to zvyšuje to riziko. Co naopak snižuje riziko a možná to teďka některé maminky neradí uslyší, ale zmíním to tak je kojení a to aspoň první tři měsíce. A samozřejmě to neznamená, že maminky, které nemohou kojit, že z toho musí být vyděšené, to určitě ne, protože to riziko můžete snižovat mnoha dalšími způsoby, ale to kojení napomáhá, protože tam probíhají nějaké přirozené procesy a máme už na to spoustu zase vědeckých studií, na co si dávat pozor, pokud je maminka kuřečka, to jsme tady zmiňovali. A to kouření v těhotenství i po těhotenství zvyšuje riziko sit. A potom určitě pozor na alkohol, drogy, nějaké další omamné látky nebo léky. Tam to není jenom v tom případě toho společného spánku, ale celkově ta naše omezená schopnost té reakce. A je prostě rizikem pro to miminko, protože i když je v té postýlce, tak potřebujeme být schopni rychle zareagovat. V té postýlce opravdu pozor i na nějaké muchláčky a podobně, kteří teďka jsou velice v módě, nepřikrýváme miminku hlavu ničím, což vidím také velice často, že děti mají plenkou překrytou hlavu, protože tak usnou a není to dobře, protože z té hlavečky vychází nejvíc tepla a to mimčo by se mohlo opravdu rychle přehřát nebo udusit, protože ono nedýchá ještě tak, jako my dospělí, ty, celé ty naše soustavy jsou mnohem vyvinutější než u toho dítěte, takže opravdu opatrně. Nevím teďka, jestli jsem ještě nezmínila něco velice důležitého. Možná na to přijdu uh, časem. Tak. Uh, Já ještě jsem chtěla doplnit, když jsem si potom četla různé komentáře, tak mě teda uh, hodně překvapilo, že si teď zmínila, že to není tak časté. Protože u těch uh, komentářů jsem právě si všimla, že celkem často tam psaly maminky, že se jim stalo, že jich uh, miminko přestalo dýchat. A. Uh, Stalo se to třeba i během dne, když byli na procházce venku v kočárku. A tak mě zajímá, jestli je to běžnější, že se to může stát během dne, a nebo je to jedno, stává se to stejně během dne nebo v noci. Může se to stát i během dne, ale mnohem běžnější je to v noci, protože v noci je přece jenom ten spánek delší, konsolidovanější a ty děti mnohem z nás přejdou do fáze hlubokého spánku, ve které se to právě stane. Protože to miminko, když přejde do té fáze toho hlubokého spánku, tak se může stát právě to, že se zapomene nadechnout, přijde tam nějaká ta dechová pauza. Spoustu miminek si tím projde a jenom to, že začne houkat monitor nebo my ho vezmeme do náruče, tak pokračuje v tom dechu dál a vlastně je to, nic, nic, jako extra závažného, co by musela maminka řešit třeba okamžitou, okamžitým odezdem na pohotovost nebo takhle, protože ty děti, my na to ani nepřijdeme, že se jim ten den dech zastavil, protože opravdu si myslíme, že ten monitor hlásil třeba falešně, my jim vezmeme do náruče, ono se nadechne, pokračuje ve spaní dál a my si říkáme, co se vlastně stalo. A, ale může se stát určitě syndrom náhlého umrtí i přes den, je to spíš, si myslím, výjimečné, ale může se to určitě stát, tak jako víme, že třeba na Nový rok nebo na Vánoce je syndrom náhlého umrtí častější, protože spousta rodičů je právě pod vlivem alkoholu nebo nějakých dalších látek a nemají tolik pozornosti, kterou by věnovali těm dětem. Jak je to třeba s nošením v šátku, pokud přes na nos, nebo v nosítku, pokud přes den nosím miminko u sebe na své hrudi, platí zase to, že se naladí na ten můj dech, na ten můj tluk od srdce a dalo by se opět říct, že se to riziko snižuje? Určitě zase platí, že to miminko se naladí na nás, tam jenom potom jde taky o to, co děláme za činnost, ale určitě platí to, že se miminko naladí na naše rytmy, co je důležité, aby to miminko v tom šátku nebo v tom nosítku bylo vhodně oblečené. To je samozřejmě důležité i v té postýlce, aby se opravdu nepřehřívalo, protože přehřívání je další riziko sic a je opravdu důležité, aby to miminko se nedostalo do takového stavu, že bude přehřáté, protože to tělíčko potom nemůže fungovat tak, jak má a to riziko je tam větší. Zmínil se zde tedy i to oblečení. Doporučíš, jaké oblečení vybírat, jestli je, asi předpokládám, že je vhodnější volit různé prodyšné přírodní materiály, než nějaké umělé materiály, kterých teda, když jsem koukala na, nebo i, jsem i obdržela nějaké dárky, tak je jich opravdu všude spoustu a jsou to samozřejmě ty nejlevnější kousky, takže hmm. zřejmě i hodně maminek pořizuje. Určitě, určitě na ten spánek vybírat nějaké pyžamka z bavlny, z organické bavlny, z nějakých přírodních materiálů, něco, co bude prodyšné a zároveň to miminku bude příjemné a zároveň se v tom nebude potit. Takže vybírat opravdu i podle toho, jaké to miminko přímo bude. A potom bývá častým problémem to, když Pížama mají plné nožičky, jsou to takové ty úplně celé uzavřené pyžamka, protože ne všechny děti snesou to, že mají nožičku v něčem uzavřené, takže tam vždycky doporučuji, pokud to používáte a vidíte, že to mimče je takové neklidné, tak zkuste vyměnit za pyžamka bez plných nožiček, protože může být tohle zrovna problém. No a co se týká materiálu nějakého povlečení potom i pro ty starší děti tak určitě zase vybírat bavlna nebo něco přírodního, aby to bylo příjemné a prodyšné. To samé, když se podíváme třeba na prostěradla, a pokud pořizujete třeba hnízdečka zavinovačky, tak zase je lepší kupovat z materiálu, které jsou kvalitní, ne nějaké minky a nevím, co teďka všechno za materiály pliše a podobně, protože to jsou přesně ty umělé materiály, ve kterých se ty děti budou potit a přehřívat a není to pro ně vhodné. Ty jsi zde zmínila tady i monitor dechu, který tedy monitoruje to zda miminko dýchá nebo ne, můžeš nám říct jak funguje, poradit jak monitor dechu vybrat a jak to dělat právě v případě společného spaní nebo v případě, že máme třeba dvojčata. Mm -hmm. Tak co se týká monitoru dechu, tak záleží od toho, jaký si pořídíme, protože existuje samozřejmě spoustu druhů. Ten monitor dechu nejčastější je asi deskový, který se umístuje teda přímo do postýlky, skládá se, se z nějaké snímací podložky a vyhodnocovací jednotky, která nám bliká a ukazuje nám, že to miminko teda dýchá, že mu tluče srdíčko. A ta postýlka teda musí být oddělena od té manželské postele, protože tam nesmí probíhat nějaká interakce, nějaké pohyby další a podobně, protože ta podložka je velice citlivá. Je to ale asi si myslím opravdu ten nejpoužívanější typ monitorů. Setkáme se s ním většina z nás už v porodnici a používá se teda podmadraci, což je velice důležité, spoustu maminek hodá přímo pod prostěradlo a pak si vždycky říkají, že spí to na moc tvrdém a říkají si, kde, kde je ta chyba, takže dáváme pod madraci. Tam potom pozor na výběr té madrace, vždycky se řídit tím, co nám říká výrobce toho monitoru dechu, protože pokud je madrace hodně vysoká, tak ten monitor nemusí snímat tak, jak má. A opravdu, když používáme tenhle ten podložkový monitor, tak ta postýlka se nesmí ničeho dalšího dotýkat, kde bude nějaký pohyb, takže v naší posteli určitě se budeme hýbat, takže tam nesmí být přiražená k posteli. Co se týká u dvojčat, tak tam každé dvojče musí mít svoji podložku a zase ty postilky by se navzájem neměly dotýkat spolu, aby každá ta podložka dokázala snímat to dítě zvlášť. Takže určitě to nejde nějakým způsobem propojit nebo je nechávat spát v jedné postilce na jedné podložce a podobně. Když jsem si studovala ten společný spánek, tak maminky říkají, že nejlepší monitor dechu je maminka. Nicméně i přesto existuje nějaký monitor dechu, který by se dal použít právě při tom společném spaní. Viděla jsem nějaký OUI, pokud se nepletu, který se dává na nožičku, ale četla jsem, že může Minkovi popálit. Nevím, jak je to opravdu ověřená informace, tak máš i s tímhle zkušenost. Tak pak existují přímo přístroje, které se připevňují nějakým způsobem na miminko. Jsou to uh, buď plenkové monitory dechu, které se připevní na plenku, pak jsou to právě ovlety, které se, jsou takové ponožky, dají se miminku na nohu, anebo náramkové. A všichni tyhle ty monitory dechu ale stále snímají i to, že tam někdo v okolí je další. Takže ani tyto monitory dechu nejsou vhodné pro společný spánek. A opravdu pokud chceme, aby miminko spalo s námi v posteli, tak jsme pro něj monitorem dechu my, protože ty naše rytmy se na sebe naladí a vlastně ta tepová frekvence se řídí podle té naší, toho miminka. A my bychom zjistili, pokud by to miminko přestalo dýchat, tak náš instinkt a naše tělo by nás okamžitě probudilo a hned bychom to řešili. Pokud budou samozřejmě dodrženy všechny ty ostatní bezpečnostní zásady a nebudeme pod vlivem něčeho jiného. Dalším velkým tématem, aniž bych to tušila, když jsem si Vlastně téma spánku dětí uh, studovala je zavinovačka. Něco, co opět dostám každý den do messengeru od maminky, jestli se mi nelíbí tahle zavinovačka nebo tahle zavinovačka, přiznám se, že ještě pár měsíců zpátky jsem vůbec nevěděla, že zavinovačka existuje a že se stále používá, uh, je to velmi kontroverzní téma. Aniž bych to čekala, jak se díváš na zavinovačku a případně jakou zvolit, jaké jsou vlastně zásady toho zavinování, případně dá se něčím nahradit, co je vhodnější? Zavinovačka to je kontroverzní téma, asi jako Dudlík bych řekla. Je to opravdu u těch maminek hodně teďka populární zase téma. A já teda nejsem vyloženě odpůrce zavinování, ale pokud se dělá správně a nedělá se dlouhodobě, nebo to miminko není zavinuté 24-7. Takže uh... Tam záleží potom od toho, jestli to miminko to vůbec bude snášet, že bude zavinuté, protože některé děti to odmítají hned po narození. A potom zase je potřeba zvolit zavinovačku, která bude z materiálu, který je prodyšný, který bude tomu miminku nějakým způsobem příjemný, takže nejlépe asi nějaká bavlna. A určitě teda za mě nedoporučuju péřové zavinovačky, které byly určitě velkým hitem, si myslím, našich maminek právě. A protože ta péřová zavinovačka z hlediska bezpečnosti není vůbec vhodná, jelikož miminko má obklopenou celou hlavičku, může se tvářičkou zabořit do té zavinovačky a může tam zase být vyšší riziko syndromu náhlého úmrtí. Co se týká odzavinování, tak za mě čím dřív, tím líp, protože čím budete díl miminko zavinovat, tím hůř se ho to potom bude odnaučovat to už víme ze zkušenosti všech možných maminek, že opravdu pak už je to čím dál horší. Ta pomyslná hranice, která je opravdu oficiálním doporučením, je, že v momentě, kdy se miminko začne přetáčet na bříško, tak už by nemělo být zavinováno, protože to pro něj zase není bezpečné, protože má většinou ručičky u těla, což znamená, že když se otočí na bříško, nemá žádnou šanci se nějakým způsobem z toho dostat. Takže to je taková pomyslná hranice, ale za mě je pozdě přestat zavinovat v momentě, kdy se to miminko naučí přetáčet, ale chtělo by to začít tím už mnohem dříve, třeba kolem toho druhého měsíce. A jak říkám, zavinovačku určitě nepoužívat 24 hodin denně, využít jenom v ten moment, kdy potřebuju to miminko uklidnit třeba na ten spánek a případně ho potom nechat na to spaní určitě odzavinovat na kojení, aby to miminko mělo přístup a ty ručičky používat i u toho kojení, protože je to důležité. A ono přece jenom i to zavinuté miminko jinak používá svaly, vlastně šíje, krku, takže je potřeba, aby to všechno mělo uvolněné, protože pak zase prokazatelně víme, že to způsobuje nějakým způsobem problémy v tom kojení. A pokud bychom chtěli třeba zavinovat do nějakých šátků nebo mušelinových nějakých plen, případně já jsem si teď objednala od Ilado, od kterých mám těhotenskou bolu, tak se mi tam strašně líbila taková jakoby pletená kuklička. A když jsem to ukázala mamince, tak ta vůbec nevěděla, co to je a ptala se mě, k čemu to je dobrý. A já si myslím, že to je jako něco, co se běžně používá, tak mi řekla, že si myslí, že to asi jako stačit nebude. Tak jak to je tady s těmi alternativami? Já si myslím, že zase většina porodnic už učí maminky dneska, že základní zavinutí je do nějaké plenky nebo do něčeho podobného. Takže určitě to si myslím pro ten začátek stačí a není nutné jako pořizovat zavinovačku, když ještě vlastně nevíte, jestli to, vlastně to bude vůbec potřeba. Tak to ráda slyším, doufám, že moje maminka poslouchá tento podcast a přestane mi další dva měsíce poslat odkazy na zavinovačky. Takže opravdu stačí nějaká plenka nebo nějaký větší šátek a vyzkoušet to. Tam je ale velice důležité u tohohle toho pevného zavinutí, aby jsme ho dělali správně. To znamená, ty ručičky dáme k tělu, a zavineme je, ale pořád pod tu plenku musíme strčit volně ruku, aby to miminko nebylo utažené příliš. To, co je taky velice důležité a proč se zavinování hodně odsuzuje, je volnost kyčlí, takže když zavinujeme pevně, tak zavinujeme pevně jenom těličko a ne uh, tu oblast kolem kyčlí, takže ta by měla být zase úplně volná, aby to mělo možnost s těma nožičkama hýbat. Pozor taky na to, aby ta látka nezasahovala do obličeje, aby zase nějakým způsobem nemohlo dojít k udušení. Častou kritikou té zavinovačky v různých diskuzích, které jsem četla, bylo to, že je to separační pomůcka. Já věřím, že i přesto, že nemám zkušenost, že každé Miminko je jiné a že nějakému Miminku to může vyhovovat, některému zase ne. Jak ty se díváš na ten ar, pro, ar, protiargument, vlastně, že je to separační pomůcka? Tak já si myslím, že těch separačních pomůcek máme na trhu spoustu a a nemyslím si, že by maminky všechny, že bychom jsme mohli hodit do stejného pytle a říct, že všechny ty maminky chtějí si to dítě od sebe odseparovat. Ale spoustu maminek právě třeba za vinovačku používá proto, že to maminko bez toho neusne. A když nemáte jinou možnost, tak v v tom případě je to to jediné, co vás nějakým způsobem zachraňuje, od toho, abyste neprobděli celé noci a celé dny. Takže si myslím, že zase je potřeba, aby si to ta maminka promyslela, co je pro ní ta vhodná cesta a pro to minko. Protože a, samozřejmě je to určitý druh separace, ale i to zavinuté miminko si ta maminka může nechat u sebe v náručí, nemusí ho odkládat nikam do postýlky. Takže to nemusí být nutně taková separační pomůcka, za jakou se třeba považuje právě péřová peřinka, protože ta je přímo určená pro to, aby se to miminko v ní odložilo. A, každopádně. Ta separace tam nějaká rozhodně je, ale co si budeme říkat, i my máme nějaké potřeby a zase nemůžeme opravdu fungovat bez toho, aniž bychom to miminko ani na malou chviličku neodložili od sebe. Takže říkám, pokud to té mamince a tomu miminku má pomoct, tak ano, za mě ano. Ono je zajímavé bavit se i s našimi maminkami nebo babičkami o tom, jak to bylo normální dříve a o tom, jak se to dělá nyní, protože dříve bylo běžné dávat třeba miminko do jiné místnosti, říkal se, že ložnice jenom pro rodiče, anebo se miminko nechávalo i vyplakávat. Ty jsi zde zmiňovala, že to je něco, co, s čím ty nesouhlasíš. Co se děje s miminkem, pokud ho necháváme právě vyplakávat? Tak co je nejdůležitější, že to miminko vůbec nechápe, proč se to děje, i když třeba zůstáváme v té místnosti, tak ono vlastně nechápe, proč my ho ignorujeme a proč ho necháváme plakat, když ono potřebuje nějakým způsobem uspokojit svoji potřebu většinou kontaktu s tím svým nejbližším. U toho vyplakávání víme, že to způsobuje spoustu stresu což samozřejmě stres není vhodný ani pro nás dospělí, tož pro takhle malé děti. A ty děti potřebují pomoc tím uspáváním, protože oni neovládají samoregulaci svých systémů, svého tělíčka a nedokážou se uklidnit právě z toho vysokého stresu, který většinou večer přichází, protože ta nadměrná stimulace z toho dne tam nějakým způsobem je. Pokud my to miminko odložíme do postýlky a odejdeme, tak to tělo opravdu neví, jak se má uklidnit, nedokáže se dostat na nějakou svoji klidovou teplotu, klidovou tepovou frekvenci, ale naopak všechno tohle to stoupá a mozek si řekne, aha, jsem v nebezpečí, tak radši ten organismus vypnu. Ten organismus vypne a to miminko buď přestane plakat anebo usne tím, že se vyčerpá tím, že právě se nechalo vyplakat tím, že máme to miminko u sebe, tak my mu pomáháme se regulovat, protože miminko má ještě nezralý mozek, narodí se a má přibližně asi 25 objemu toho dospělého mozku. A díky mezimozku my se na sebe dokážeme napojit a dokážeme to vnitřní prostředí toho miminka nějakým způsobem uklidnit, tím, že my jsme sami klidní a že mu pomůžeme právě tím dotekem a tím, že nás cítí a slyší, tak mu pomáháme té samoregulaci. Víme, že ta samoregulace se v nás buduje hodně dlouho. My nejsme schopni ještě v dospělosti úplně všechno sami regulovat. Až někdy kolem 20. roku věku vlastně ta samoregulace dozrává. Takže co bychom chtěli od těch miminek, které se teďka nedávno narodili a byli vlastně 9 měsíců, 24 hodin denně s námi a vůbec neznají, co to je nějaká samota. Co je taky důležité je, že během, těch, během toho prvního roku, během těch prvních 12 měsíců, to miminko poznává jenom smysly. Takže ono ví, že jsme s ním díky svý, svým smyslům, díky tomu, že nás vidí, že nás cítí, a nejenom, že nás cítí, že jsme u něj, ale i cítí naši vůni. A to je pro něj to důležité. A když tam nejsme, tak se cítí v ohrožení. A jak spánek miminek ovlivňuje jejich strava? Já jsem kdysi poslouchala jeden rozhovor nebo podcast, kde třeba zmiňovali i to, že se liší složení nočního materského mléka a denního materského mléka. Právě říkali, že není vhodné, pokud si to mléko třeba maminka odsává, tak dávat denní v noci a noční ve dne, protože samozřejmě v noci má miminko spát a to materské mléko je tomu uspůsobené a stejně tak je to naopak přes den, kdy tolik miminko nespí. Co všechno vlastně, nebo jak strava ovlivňuje, jestli vůbec, spánek toho miminka? A, tak rozhodně potom strava, co se týká a, příkrmu, ale samozřejmě i to, je sice to miminko dobře napapá z toho mlíčka, ať už z mateřského nebo umělého. Ale co je určitě důležité, že těch prvních šest měsíců opravdu a, to mlíčko je mateřské, je hlavně uspůsobené tak, že když to miminko pije, tak dostává spoustu hormonů, které mu způsobují ospalost, dokáže u toho zrelaxovat a navodí ho to na ten spánek. Takže i proto je vhodné to miminko ukojit ke spánku, ať to v tom spoustu maminek vidí problém, protože si to většinou někde přečtou na nějakých fórech, tak opravdu kojení ke spánku není problém, ba naopak je to pro to miminko opravdu to nejpřirozenější, hlavně v těch prvních šesti měsících. Potom půl roce už to miminko začne rozlišovat v tom, jestli se kojí z důvodu toho, že má hlad, žízeň, anebo jestli se kojí z toho důvodu, že potřebuje cítit tu blízkost, potřebuje se zrelaxovat. Takže tam už je potom nějaká změna. A samozřejmě to složení toho mlíčka se mění během toho dne tak, jak to miminko potřebuje, takže je možné, že tam bude nějaká souvislost i s tím nočním a denním mlíčkem. A co se týká umělého mléka, tak koluje spoustu mýtů o tom, že když dáme miminku umělé mléko, takže bude spát v noci lépe. A lépe znamená pro maminky, že bude spát celou noc. <laughs> Není to tak. A už máme zase na to spoustu výzkumů, že děti, ať už kojené nebo nekojené, spí naprosto stejně. Takže určitě za mě nedoporučuju upínat se na umělou výživu nebo na nějaké kašičky, na dobrou noc a podobně zavedinou toho, že to miminko bude spát delší dobu. Jak je to se stravou maminek a spánkem miminek? Ovlivňuje nějak to, jak se maminka stravuje, to, jak miminko spí? A zejména mě zajímá i Konzumace kávy. Tak samozřejmě, i těm maminkám se doporučuje pestré stravování, protože ta tvorba toho mateřského mléka je samozřejmě tím stravováním nějakým způsobem ovlivněna. Protože když ta maminka nebude jíst vůbec, nebo naopak bude jíst hodně smažené, tak to mlíčko bude tím ovlivněné. Takže tam určitě pozor na to, aby maminka se stravovala pestře. Hodně důležitý je pitný režim, aby zase ta tvorba mléka byla podpořena. No a co se týká kávy, tak tam zatím věci nejsou vůbec jednotní v tomhle směru. A podle všeho to zatím vypadá, že tři šálky kávy denně by měly být v pořádku. Někdo uvádí, že jeden šálek, někdo zase uvádí, že žádný šálek. Takže tam si myslím, že je to na tom, že maminka to vyzkouší a uvidí, jestli to na to miminko bude mít vliv nebo nebude mít vliv. Co se týče tedy uspávání, já když jdeme na návštěvu někam k rodině, která má děti, tak prostě se uspávají jak miminka, tak starší děti. Jak to nejlépe pojmout, aby opravdu pro to miminko to bylo co nejpříjemnější, to uspávání, ale i pro nás, aby to nebylo příliš náročné, nebo aby to netrvalo příliš dlouho? <laughs> tak určitě přijde nějaké takové období, kdy budeme uspávat dlouho a budeme si říkat, jak to udělat, aby, aby to netrvalo takovou dobu. A pak většinou experimentujeme s tím časem bdění, protože většinou to, že se to miminko uspává velice dlouho, je způsobené tím, že buď je maminka hodně nervózní z toho, že vůbec ta situace tady je, anebo je to právě z toho důvodu, že to mimče je třeba přetažené, anebo i často bývá ještě nedostatečně unavené. A jelikož je spánek biologická potřeba nedá se k tomu nikoho přinutit, tak je velice důležité ani ty děti nenutit do toho spánku, protože pak právě budeme trávit hodinu v ložnici, budeme z toho nervózní a čím víc to budeme tlačit, tím méně to půjde. Co se týká nějakých uspávacích technik, tady vždycky říkám, nedělejte si to zbytečně těžký. To, co funguje, to používejte, to miminko si to většinou změní samo, až mu to přestane vyhovovat a pokud něco přestane vyhovovat vám, tak se to dá vždycky změnit nahrazením za nějakou jinou spánkovou asociaci. Většinou ty miminka nejradši usínají ukojení, ale znám jich spoustu, které takhle nikdy neusnou a potom pomáhá nějaký pohyb. Ať už je to kočárek, ať už je to nosítko, náruč, často je oblíbená taky fitlopta, na které to miminko uspáváte v náručí. A je to v pořádku, protože zase už nám vědci dokázali, že ten spánek za pohybu je pro nás i pro nás dospělé naprosto přirozený a kolikrát mnohem kvalitnější, než když spíme v naprostém klidu. Takže zase se toho nebát a pak už je jenom na nás, jestli nám to vyhovuje nebo ne, protože samozřejmě čím jsou děti větší a čím více váží kilo, tak tím víc je pro nás náročnější nosit je třeba v náručí v takovém případě potom doporučuji nahrazovat jinou asociací a to nejlépe tak, že k té, co teďka máme, což je nošení v náručí, přidáváme nějaké další klidnější asociace a postupně to vyměníme. Já myslím, že po zavinovačce tedy teď máme druhé nejkontroverznější téma. Vlastně jsem váhala, jestli se na něj zeptat, protože věřím, že jsou asi dva tábory uh, na téma Dudlík a že zřejmě i v komentářích pod videem uh, nebude jeden z táborů s tebou souhlasit, nicméně uh, já tedy názor zatím nemám, protože nemám dostatek informací, ale chci se zeptat tebe, jak se uh, díváš na Dudlík při spaní a případně jaký vybrat tedy. Já se dívám teda na Dudlík při spaní asi jako na tu zavinovačku. Jsou děti, které uh, jsou pohodové hnedka od začátku a jsou děti, které jsou nervózní z každého zvuku, hluku, světla, z něčeho, co se jim nelíbí a nedokážou se uklidnit jinak než. Tím, že dostanou dudlík, nebo že dostanou teda prso, protože dudlík je samozřejmě šidítko za prso. Ale samozřejmě neznám teda ani jednu maminku, která by chtěla 24 hodin denně mít miminko pouze na prsu a v takovém případě, že to dítě to opravdu potřebuje. Takže za mě, pokud je miminko neklidné a víte, že mu to pomůže a že to pomůže vám v tom, že si můžete někam odběhnout, ať už je to na toaletu, ať už je to se vysprchovat, tak si myslím, že ten dudlík je vhodnou pomůckou. Ale samozřejmě víme, že dudlík může pokazit kojením. A takže se nedoporučuje zavádět ho příliš brzy, což je první měsíc alespoň. A vybíráme takový dudlík, který je co nejvíce podobný bradavce. Tady se mnou zase nebudou souhlasit zubní lékaři, protože ty doporučují ortodontické dudlíky, aby se dětem nepokazily zoubky. A za mě je lepší použít ze začátku ten dudlík, který a nepokazí kojení a buď postupně přejít na ten ortodontický a nebo během tří až šesti měsíců věku toho dítěte ten dudlík odebrat, protože tam už se většinou dostáváme do té fáze, že se to miminko sklidní, už má za sebou ten čtvrtý trimestr, je to všechno mnohem jednodušší i pro ty rodiče, takže si myslím, že to už je potom taková vhodná doba. Uh, já jsem i u tebe na profilu viděla několik mýtů o spánku dětí. Uh, jedním, z jedním z nich bylo buzení spícího dítěte. Uh, jak je to tedy uh, s buzením spícího dítěte? Protože se říká, že bychom nikdy spící dítě budit neměli, když jsem potkala na procházce kamarádku ve Stromovce, která teď má čerstvé miminko, tak říká, že to jednou udělala, že už to nikdy neudělá. Tak uh, jak to je? A strašně záleží na tom, za jaké situace to miminko budíme, proč to děláme, z jakého důvodu. Jestli je to jenom proto, že chceme dodržovat nějaké intervaly, tak to určitě nedělejte. Ale jsou děti, které když spí tři hodiny v kuse, tak pak nemáme šanci je uspat večer, rozhodím to celou noc a právě si v noci udělají noční párty a celý ten spánek je potom narušený. V takových případech, kdy víte, že ten denní spánek bude mít vliv na ten noční spánek, tak doporučuji to dítě zbudit. Pak ale taky záleží na tom, jak to dítě reaguje po tom probuzení. Pokud je opravdu hodně plačtivé, nervózní a je to potom celý zbytek dne náročné pro celou rodinu, tak ani v tomto případě nedoporučuju to dítě budit, ale radši upravím večerku tak, aby to mimčo uslo v klidu a aby to bylo pro všechny potom příjemnější. Co se týče usínání, tak je potřeba, aby miminko spalo v úplném klidu. My jsme byli právě zase na návštěvě, kde měli miminko a já jsem byla vlastně překvapená z toho, že to miminko bylo s námi v obývacím pokoji, vlastně mělo postýlku vedle sedačky my jsme si tam povídali a já jsem se manžela snažila pořád jako stišovat, aby nemluvil tak nahlas a vlastně maminka toho miminka nám říká, že to je úplně v pohodě, že spí i při prostě její práci, když dělá hluk, když má puštěnou televizi a že se jí snaží naučit právě, aby mohla spát i takhle v hluku. Tak jak je to se spaním při hluku? Tak ono, ten hluk a to světlo je hlavně důležitý pro to nastavení toho cirkadiálního rytmu, protože je lepší, když to děťátko přes den spí za takového běžného chodu domácnosti, aby právě rozlišovalo den a noc. Potom, takže i při světle nemělo by se dávat do tmavé místnosti tak, takže, takže i při světle, a, ale zase i tady máme výjimku, protože jsou některé děti, které šero uklidňuje a většinu dětí šero uklidní, protože ani v tom bříšku neměli tolik světla. Takže zase spousta dětí potřebuje aspoň to šero k tomu, aby ten spánek byl nějaký. Takže zase za mě, pokud je to potřeba, tak to úplně nezavrhovat, že tím něco kazíte, ale tomu miminku to dopřát a jenom hlídat, aby pak nespalo příliš dlouho, což znamená 3, 4, 5 hodin třeba v kuse přes ten den a nevyměnilo si, neotočilo si ten cirkadiální rytmus. Ale jinak hluk jako takový a světlo přes den je úplně v pořádku, pokud vám to vyhovuje, to miminko to zvládá, tak je to v pohodě. Pak jsou děti, které potřebují klid na spánek a proto je vhodný třeba bílý šum, který omezí právě tu hlučnost té domácnosti a připomene to tomu mimču zase to, jak se mělo v tom bříšku, protože tam to byl takový bílý šum. Můžeš tedy uh, přiblížit, uh, o co se jedná a jak ho Miminku zajistit, a případně, jestli si na něm nemůže vytvořit závislost? Tak Miminko se rodí uh, už se závislostí, <laughs> jestli to tak můžeme říct, na tom bílém šumu, protože v tom bříšku opravdu bylo 24 hodin denně a to, jak vlastně pracují naše orgány, jak buší naše srdce, tak to všechno je bílý šum. Uh, ona je to taková určitá frekvence, která je hodně jednotná. A to miminko nevyruší potom žádné klepnutí, ťuknutí a podobně, protože se soustředí právě tady na tu jednotnou frekvenci nebo na ten tluk od srdce, který je taky hodně jednotný. A Jak ho zajistit nejlépe? Můžete nějakým modulem přímo na bílý šum. Dneska už máme možnosti více nedoporučuji pořizovat moduly na bílý šum, které se vypínají po 15, 20, 30 minutách protože to je většinou doba, kdy to miminko probudíte tím, že se ten šum vypne, protože jim končí ta fáze toho lehkého spánku, hlavně teda z začátku v těch prvních čtyřech měsících. Lepší je pořídit nějaký šum, který může hrát nepřetržitě, a určitě to nebrat tak, že tomu dítěti tvoříte nějakou závislost, protože znám spoustu dospělých, kteří při bílém šumu spí i takhle v dospělosti. Je to pro ně určitý druh relaxace a opravdu to tak nějak odhlučňuje od toho okolního uh, hluku, ať už z ulice, ať už z domácnosti, ať už je to nějaká televize a podobně. Co se týče ještě vstávání, tak uh, co je běžné u miminka nebo i novorozeněte, uh, tím chci říct, co je příliš brzo, co je normální a co je příliš pozdě. <laughs> tak uh, v naší společnosti obci spánkových poradců se říká, že teda příliš brzo je všechno před šestou hodinou raní. Ale já vždycky říkám, že je to o nastavení té rodiny, protože pokud se miminko narodí do rodiny, kde je naprosto běžné, že se stává v pět ráno a veškerý ten ruch začíná takhle brzy, tak je to potom v pořádku a tomu miminku se nastaví ten cirkadiální rytmus podle toho. Co je příliš brzo? Zas, příliš pozdě, pardon. Tam zase záleží od toho, jestli my chceme potom být s tím miminkem velice dlouho v Není podstatné, aby to dítě chodilo večer spát v 7 hodin, ale není úplně žádoucí, aby chodilo spát o půlnoci, takže podle toho to nějakým způsobem uspůsobovat. Já úplně nejsem budíčková, já si myslím, že ty děti si v tom najdou nějaký takový svůj vlastní přirozený rytmus z tu, tu svoji dobu. A vím, že kolikrát maminky řeší, že jim to stává velice brzo, což je pro ně třeba 5.30 a že se to takhle děje už delší dobu, a nemůžou s tím za žádnou cenu nic dělat a tam většinou to bývá, takže opravdu to mimčo si to zvolilo jako tu svoji dobu a těžko s tím potom hýbat. Ono se to dost pravděpodobně změní pak třeba ve školkovém nebo školním věku, kdy si to ty děti zase posouvají a pak ještě budeme tahat z té postele. <laughs> Já mám na závěr otázku, jak se z toho nezbláznit, ale nerada bych vynechala vlastně to s tím spojené. Otázku, jak k tomu mají přistupovat rodiče ke spánku, aby u nich pokud možno nedocházelo ke spánkové deprivaci, ty si říkáš, že jsi zajímala i o spánek dospělých. Zatím mi na tuhle otázku nikdo nedokázal uspokojivě odpovědět. Vlastně nejčastěji slýchám to, že když spí miminko, tak má spát i maminka, případně, že v noci si mají rodiče měnit služby, ať se vyspí alespoň jeden z nich. Já věřím, že příroda to musela mít nějak vymyšlené. Tak máš nějakou radu pro rodiče, jak předejít právě spánkové deprivaci? Tak já si myslím, že v rodičovství předcházet spánkové deprivaci není úplně jednoduchá disciplína, ale myslím si, že všichni rodiče můžou uklidnit tím, že ta příroda to opravdu vymyslela dobře a že už nám neurověda dokázala, že ty naše těla jsou připravené na to, že budeme mít ty děti, takže jsou tahle ta spánková deprivace, kterou s dětma prožíváme, je úplně jiná než spánková deprivace, kterou považujeme za mučení třeba vojáků a podobně. Takže ty naše těla jsou od přírody na to opravdu připravené a ty všechny ostatní hormonální procesy, které se v tom těle dějou, díky tomu, že máme to dítě, nás vlastně udržují a pořád to nějakým způsobem zvládáme. Samozřejmě je to náročné, nebudeme si říkat, že není, protože každá spánková deprivace je náročná a není dobré to nechat zajít do nějakých nesnesitelných, neúnosných mezí, kdy už by to ohrožovalo i nějak naše zdraví, takže tam určitě na to pozor, protože samozřejmě ta spánková deprivace, pokud se uh, propojí i třeba s nějakými psychickými problémy po porodu, tak to může potom nést nějaké další následky, ale jinak ty těla jsou na to opravdu připravené. No a jak se z toho nezbláznit, <laughs> tak já vždycky s radostí říkám, že ten náš život je tak strašně dlouhý a tady tahle z ta chvíle, co tu dětem, co vlastně dětem věnujeme v těch prvních třech letech a co je pro ně tak strašně významná, protože ty první tři roky života vlastně určují to všechno, co bude potom v budoucnu, jak se ten člověk vyvíjí, jestli bude sebevědomý nebo nebude sebevědomý, to se všechno děje v těch prvních třech letech. Takže já si myslím, že věnovat jim tady ty tři roky z toho našeho dlouhého života je úplná kapka v moři a je lepší si to užít a prožít to s nima a brát to jako něco, co už se nebude opakovat, než to nějakým způsobem prožívat, přežívat spíš, tak jsem chtěla říct, a trápit se tím a být frustrovaní. Aničko, řekni nám ještě na závěr, kde tě lidé najdou a zda poskytuješ i nějaké individuální konzultace. Já doufám, že nebudu muset být tvým klientem, ale určitě si u tebe zabírám místo, pokud na to dojde. Tak já doufám teda, že nikdo, kdo to poslouchá, nebude ty služby potřebovat. Já vždycky říkám, že je lepší, když mě ty rodiči nepotřebují, než když potřebují. A musím říct, že teda většina za mnou chodí spíš s uklidněním, což jsem ráda. A najdete mě na spánek Miminek na Instagramu a nebo spánekmiminek.com je moje webová stránka. A tam je i nabídka konzultací. A můžete si vybrat jak osobní telefonickou konzultaci, nebo přímo nějaký program, pokud byste chtěli řešit něco dlouhodobějšího a určitě se ozvěte, pokud bude nějaký problém. Aničko, moc děkuji za rozhovor, děkuji taky za velmi záslužnou práci, kterou děláš a kterou určitě spoustě rodičům velmi pomáháš a věřím, že i spoustě miminkům. Děkuji. A my jsme tedy nestihli probrat nějak více spánek těch starších dětí, tak věřím, že se na to dostane třeba někdy příště. Děkuji moc krát.